posteli máš miláčku. V zájmu sběrných surovin. To dneska víc se zvládnu. Tati, kdybys vypil ještě jednu, měla bych plnou tašku. Jo, jenže táta se navíc necítí. Někde tu přece musí být další odpadky. Hele, zkus to v domově důchodců. Tam si svinstvo stelou rovnou pod nohy. Dík, tati. Nemají zač, miláčku.